Zdravím lidi a vítejte u mého dalšího unboxingu. Tentokrát to na Diablo 3 Battle Chest. Tohle je samozřejmě edice Diablo 3, jak Diablo 3, tak Diablo Reaper of Souls. Je to dohromady daný, všechny DLCčka jsou obsažený, nebo něco takového, těžko říct, že se stáhne, nebo tak. A já to tady otevřu, protože mě se hodně líbí, jak právě tyhle ty jejich Battle Chesty jsou většinou řešený, že se tady můžete pěkně kouknout vlastně na to. Se otevřou, asi něco se otevře. Se otevřou a je tady podsvětí a prostě všechny pěkné obrázky ze hry. To, co mě na tomhle tom absolutně fascinuje, tak je to, že veškeré věci na tom obale jsou napsané v češtině a žádná polština tam není. Tady vyloženě není žádná polština. To znamená, že tohle je vyloženě tisknutý pro český trh. To se málo kdy stane, úplně takhle perfektně lokalizovaný. Takže to mě překvapilo. Já tady otevřu teda dovnitř. Tyhle ty obaly těch Battle Chestek, já teda, jak si můžete všimnout, tady za mnou možná, a můžete skoro tady, ale můžete. Tady jde vidět, že mám Diablo jak trojku, tak Reaper of Souls. A já jsem si řekl, že tahle Battle Chest by mohla být zajímavá pro vás, takže bych ji měl koupit a mohl bych vám ukázat, co se v ní teda opravdu schovává. Takže jdeme dál. OK, tohleto je trochu proces, to vyndat ven. OK, dostal jsem se ven. To je všechno, co tam je. A vidíte, že je tam vlastně klasická hra v klasickém to obalu. Tak ještě kouknu, co tam všechno bude, protože to, co je samozřejmě zajímavé vždycky na veškerých Diablech, Warcraftech, Starcraftech a tak, tak je to, jak vlastně je tam určitá synergie těch her. Jedna hra mezi jak to mají mezi sebou vzájemně synergie, což znamená, že koupíte si Diablo, máte tam věci do Warcraftu, koupíte si Warcraft, máte tam věci do Diabla, koupíte si Zlatota, máte tam Overwatch a všechny tyhle ty věci. Takže se koukneme, co tady přesně je, tak já to otevřu. Teďka na mě vypadaly všechny kartičky. První kartička, která na mě vypadne právě, nebo tady kouká teďka, je ten ověřovací kód Battle Chest. Úplně, vaše výprava právě začíná, potřebujete pomoc. Všechno je tady krásně opět v češtině. Teda. A všechny ty kartičky, které na mě vypadly, jsou teda co? Takže jednak tady máme Hearthstone, nějaký kartičky na to, na Komory Gartok, Berenke Karta, Skakartu. OK, dobře, tady tohle už ve španělštině. Zajímavý, že zvolili se na tenhle ten jazyk. Do Heroes of the Storm tady máme Jainu Proudmoore. Jainu Proudmoore tuším, že už mám z toho, z starter packu na jak se to jmenuje, na Heroes of the Storm. A potom tady je World of Warcraft, hrajte zdarma, klíč pro hosty. Je tady klíč pro hosty, aby se to aktivovalo. Takže tohle je všechno, tady nejsou nějaký speciální předměty pro tyhle ty hry, je to jenom nějaký aktivační pár nějakých kartiček do Hearthstoneu a samozřejmě Heroes of the Storm, charakter, osoba, tý Jainy Proudmoore. A takže to je vlastně všechno, je to takový menší, je to takový, řekněme, skromnější než Battle Chest World of Warcraft, ale přece jenom World of Warcraft, Battle Chest má asi 200 různých rozšíření, takže tak to je. Takže tohleto je Diablo 3 Battle Chest.